Přeji hezký podvečer všem přítomným. Maminkám, tatínkům, babičkám, dědečkům a všem dalším kamarádům našich žáků, našich vystupujících. Je úplně úžasné, že jste se tady dostavili v takovém počtu, protože v tomto čase se předpokládá, že spíš uklízíme, pečeme, chodíme do práce a nakupujeme. Stíháme vystoupení v mateřince, na základce, na lidušce, na DDMku, jsme na vánočních trzích. Pak zjistíme, že trčíme někde v koloně na D1 a tady ten stěh je nám k ničemu. Nicméně, srdečně vás všechny vítám. Doufám, že budete mít pěkný hudební a i kulturní, divadelní zážitek, protože naši žáci 6. ročníku si pro vás připravili vystoupení. Otevřít chcem svá srdce všem, tím ať náš advent zní. Advent je příchod nebeský výhod, nejen sled na každý krám. O nic se nesluší tomu, kdo na duši nechce mít kouli a šrám. Nehoďme se po pralese, středisek nákupních. Ten, kdo má rád, ten má co dát, lásku nekoupíš v nich. Advent je příchod nebeských výhod, nejen sled na každý krám. Honit se nesluší tomu, kdo na duši nechce mít kouli a šrám. Byla cesta, byla ušlapána. Byla cesta, byla ušlapána. Kdo ju šlápal, Matka Krista Pána. Povídajú, že porodíš syna. Byla cesta, byla ušlapána. Byla cesta, byla ušlapána. Kdo ju šlápal, Matka Krista Pána. Kdo ju šlápal, Matka Krista Pána. Jsi duch, strašidlo nebo jako přízrak? Já jsem anděl Páně a jdu něco říct mámě. Jaký mámě? Co to mileš? Jsem to jenom já. Ty budeš máma. A to jakože vždy. O Vánocích. No a když už, tak co to jsou ty Vánoce? Vánoce budou, až se staneš mámou. Prosím tě, radši vyleď ven, stejně jsi jen sen. Měli jsme jít dřív, teď je tu jenom klid. Vidíš, jenom synoženo, všude kolem, naproseno. A tak když se tu má narodit, snad nebude hned marodit. Ale neboj, špína, která dlí tu, navýší mu jeho imunitu. A abys ty drzí věděl, řeknu tvojim ovečkám, ať pobíhají sem a tam. A hlasitě bečí, až se zbudíš v křeči. Vnuk. A došlo k vnuknutí. Narodil se svatý kéže Vaculatý. Donesu náš sýr, ať je bohatýr. Vezmi si naši mozzarellu a kakao do barelu. Tak pa, Vyfičíme a všechny kolem zdravíme. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z Betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Vítězí
Vánoce ve škole.